večer, dámy a pánové, vítám vás v knihovně Libri Prohibiti. Pro ty, co jsou tady poprvé, pokud tady někdo takový je, tak připomínám, že jsme knihovna samizdatové a exilové literatury a působíme v Praze už 25. rokem a posledních 5 let v těchto krásných prostorách děláme také výstavy. A pochopitelně, že to jsou výstavy samizdatových a exilových autorů. Já se nebudu mluvit dlouho. Dnes tady zahajujeme výstavu obrazů a grafik Zdeňka Kirchnera, který žil a zemřel v exilu ve Francii. Výstavu zahájí Jiří Voves, bez kterého by nebyla možná. Všechny exponáty jsou jeho darem. Potom zahraje Mikoláš Chadima na tady tento nástroj. Pak Jiří Hanák přečte český překlad francouzského textu, velmi krátkého, Petra Krále, kterého bohužel skolila nějaká viróza. Pak ještě vystoupí Mikoláš a po něm může někdo ještě říci něco o autorovi, který bohužel mezi námi být nemůže, ale třeba mě napadá paní Adamčíková, že by mohla říci, bude-li chtít. A já si pak ještě na chvilku vezmu slovo. Takže kdy máme toho Jirku? Pojď. Před si povedlo teda. Protože já jsem byl informován, že výstavu zahájíte dál. Prosím tě, Petra Krále z Koliva. A já, jestli bych malinko něco vyhrát, ty věci přivez, a to je všechno. Když mi tady aspoň o 10 minut dopřijel, ale to nevadí. Tak prostě, čili nemám připraveno nic na zahájení, tak samozřejmě nějaký vloček na téma toho, abych říkal, jak jsem věci přivez a neřekl nic o Zdeňkovi, to by bylo asi hloupý. Tak já jsem přišel v 63. do Prahy a začal jsem se tady trošku orientovat jako venkovský, takový upozaděný napit a Zdeněk Kirchner, o 11 let starší, už byl dávno po škole a já si ho pamatuju z těch 40. let, kdy jsem se s ním občas někde sešel v hospodě nebo v souvislosti s nějakýma známýma a byl to takový hospodský bouřlivák, velmi měl strašně blízko teda ku Praze jako takový a bez pražské hospody byl, jsme si ho nikdo nedovedli představit. Jinak už v té době, protože skončil dva roky předtím Hofmeistera a Hofmeister ho pokládal za jednoho ze svých nejlepších žáků, dělal u něj taky filmiček a to tak už začal pracovat na takových těch tématech kaligrafických, ale já nejsem kunsthistorik a nechci to hodnotit tímhle způsobem a rozebírat. Ale prostě to, co začal ve své podstatě tady v těch 60. let, ovlivnil jazz, dělal pro divadlo hudby, dělal různé obálky z těch témat, které se mu jako zdály, těch písmových a tak dále. Tak prostě to, co tady vytvořil v těch 60. letech, to zůstalo u jeho maminky, když se v 68. rozhodl, že se nevrátí. 60. leta byly, což asi mnozí taky pamatujete, to bylo takové jako určité otevření nebo uvolnění nějakých poměrů a študáci mohli jezdit. Takže já jsem, když jsem sem přišel studovat, tak jsem měl možnost občas jezdit do Francie. Seznámil jsem se s takovou dvojicí dívek, teď to říkám proto, abych pak navázal na toho Kirchnera, bude z toho jasný. Jedna z toho byla Saša, pozdější moje žena, druhá z toho byla Víkra, pozdější žena Nikla Kirchnera. Takže když oni tam zůstali, tak jsme ještě nějakou dobu v těch 70. letech
měli možnost tam jezdit, postačilo si napsat pozvání a pustili nás, že jo, takže jsme využívali těch kontaktů, které jsme tam měli v souvislosti se Zdeňkem i Svítou. Nově jsme objevovali Prokop Voskovec a tak dále, a tak dále. Takže to nebudu rozebírat, ale chci tam udělat jenom ten obouček jedné věci, a to, že Zdeněk Kirchner dle mýho se obtížně žil s tím prostředím, nebo spíš naopak nežil. On byl typický pražský bohem a ty Paříži mu vždycky scházela hospoda a když začal pít víno, jako pil pivo, tak to nebylo to ono prostě, měl dost problémy, kolář mu občas pomáhal a tak dále, tak dále. Podstatná, ale jedna věc je, že on tady zanechal maminku, která neměla nikoho jiného než jeho, a on neměl nikoho jiného než tu maminku. Takže těch 20 let, co on byl, ona se nikdy nedostala za ním, on se nikdy nedostal sem, protože ve chvíli, kdy tam zůstali s Vítou, tak samozřejmě první, co bylo, šlo Víťa. Za Tigridem, ten jí dal práci, to se během 4 hodin viděl v Praze a už nikdy za nima nemohl. Prostě to je taková, jak to dřív tak vypadalo. Takže já jsem se tady začal starat o jeho maminku po těch 20 let do jeho smrti. On ji každý týden volal, měl v sobě velkou tíseň, která v těch některých věcech snad je asi i vidět, ale už se s tím nedal nic dělat. A, takže když umřel v 87. roce, pak jsme se teda s tou maminkou, to byl velký zlom pro ní, protože to byla velká tíseň, a už jsme potom nezvládli se o ní starat, tak jsme sehnali domov důchodců, tam jsme za ní jezdili a tak dále. Ale to po revoluci, když byl Tigrid krátkou dobu ministrem kultury, který chtěl zlikvidovat, ale to se mi nepovedlo, že jo. A tak jsme se rozhodli a zvítil, že je škoda, aby celé to dílo zůstalo v Paříži v jednom sklepě a tam ve své podstatě byla velmi malá pravděpodobnost, že by si toho někdo znovu všiml, i když Víťa měla jako slušné zaměstnání v Centre Pompidou, takže, ale přesto jako tohle protlačit nebylo možné. Tak jsme si říkali, že by to tam sknilo, takže to přivezem. Tigrid slíbil, že nám připraví nějaký papír. Na celnici, no tak já jsem vzal kamaráda s tranzitem, my jsme dopadli, že naložili to, přijeli jsme na celnici, tam žádný papír nebyl, ale naštěstí byl osvícený celník, pochopil, že to není kšeft, že tady něco, že to je určitá služba, že to sem vezeme nějaké hodnoty, které nechceme nikterak zpronevěřit, ale naopak, aby se to sem dostalo, tak nám řekl, že nám to týden pozdrží a to odvezem, a že jedno řešení by bylo, kdybychom založili občanské sdružení. No tak to se během týdne jsme založili občanské sdružení Paměť. Na nic jiného jsme si nespomněli, než na Paměť. Prostě jsme to převzali jako celek a začali jsme pracovat na tom, aby jsme teda to tady dostali do sbírek a ten smysl, když jsme to přivezli. Tigrid si trošku posypal pod panelou, slíbil, že zaplatí katalog, což je ten, který tady vidíte, věc se podařila. Podařila se udělat velká výstava v Mostných krámech v Plzni, velká výstava v Liberci, velká výstava ve Středočeské galerii, takže to dílo se dostalo do sbírek. Každá galerie si rozebrala nějakou část, aby měl nějaký komplex. No ale zbytek mi zůstal. Plný ateliér, plnou garáž a tak dále. Takže pak nám kamarádi řekli, no tak, aby se tam měli kam dát a restituoval nějaký barák Tuhlásky. To já nevím, teda, jestli mám ještě pokračovat, už kecám dlouho, ne? Ne, zajímavý. Tak já to dostanu do těch sbírek. No. Tak nám nechali sklepy, na kterých jsme 2 roky pracovali, se z nich podařilo něco udělat, ale když jsme to dokončili, tak se ukázalo, že samozřejmě podmínky galerijní na to, aby anebo skladovací, že na to nejsou, že je to vlhko, tak jsme, jako když už jsme vybudovali takový prostor, jak jsme řekli, tak budeme dělat nějakou jinou činnost, založili jsme studio Paměť a v té době možná někdo vás znal, tak jsme začali
dělat měsíční výstavy, do toho Saša přišla o práci, tak když je bezvadný, tak budeš tady sedět, budeš pořádat takové nekomerční záležitosti, jako večery poezie, malý divadelka a tak dále. To celé běželo asi do roku 2002. Pak nás to tam tak vyhodili, ale město o nás už trošku něco vědělo, tak nám dali prostor v Soukenický, ale 2002 nám je dali, jak si pamatujete, 2002 přišla povodeň, takže jsme měli plný sklep vody a na dvoře se jezdilo v vodičkách, tak jsme zase upravovali další prostory, no ale povedlo se to, a tak jsme zase pokračovali v tom studiu paměť a tak dále. Víš, ale teďka já už nevím, proč to říkám. No, tak dobře, tak no, jo, nic, tak Saša umřela 2008, tak jsem to ještě dva roky vydržel, no, pak už jsem to teda nezvládl, tak se podařilo, že ty prostory získal Andrej Krop, aspoň na bývalou natahu, takže tam nějakou dobu funguje. I když teď jsem slyšel, že jsem taky nějak přistává věc, že to chce opustit, ale nevím, vlastně chce šířit nějaký něco. No a ten, to proč to říkám, je vlastně to, že jakože jsme začali dělat tyhle ty věci a ve studiu paměť a paměť jako, my jsme tomu dali takový bombastický trošku podtext jako sdružení na záchranu a šíření kulturních hodnot, to zní úžasně, že? Ale tak nic nás mě v tu chvíli nenapadlo, ale já ty věci měl v ateliéru, v garáži, různě grafiky začaly plesní věd pomalu, tak jsem začal hledat po tom 2008 někoho, kdo by to převzal. Nikdo to nechtěl, ani vyborec, ani... Tak to zkrátím, povedlo se přeci jenom vlastně, takže to je takový optimistický závěr, že celou tu sbírku přebírá Muzeum umění a design v Benešově, takže o to bude postaráno a takový, tak je to aspoň snad vůči tomu, že někdo vyšťastný pomoci.
Přežil krvavý útok na svůj chlup a kdybych náhodou pletl jazykem, tak se mě zapletl do mašliček, které tam mám. A toto, co budu číst, bude pro nás, pro všechny dobrodružství, protože básník Petr Král je Petr Král, který básník, takže to budeme spolu luštit. O Zdeňku Kirchnerovi. Východiskem Zdeňka Kirchnera je jakýsi gestický letrismus. Vynalezání nového písma, které by v zároveň graciezních a napjatých tazích shrnulo všechnu složitost lidské bytosti. Přestože výsledky, k nímž dospívá, jsou často přesvědčivé, jde přitom jen o rámec, který posléze překročí. Je zjevně příliš fyzickou bytostí, než aby se dal uzavřít jen do sličné kaligrafie a do ryze mentálních šifer. V grafikách a plátnech posledního období tak přejde k jakémusi narušenému písmu, popíranému už ve chvíli, kdy se rodí. Jeho tahy nevládnou, co čisté znaky na víceméně panenském pozadí, vstupují stále víc do konfliktu s hmotou a rezistencí plátna, barev, štětce, v případě grafik dokonce i pneumatického kladiva, jehož Zdeněk užívá jako rydla, nástrojů a materiálů, které tahy rozostřují, nahlodávají a snaží se sami nést poselství obrazu. Vzniká tak jedinečné napětí, působivost a smysl tvarů trvale posiluje oscilace mezi autorským záměrem a pouhou nehodou, duchem a hmotou, jasem ideje a temnotou těla v němž koření. Mám udělat pauzu, abyste si to probrali v hlavě? Tam, kde byl dřív znak jen odtažitou parafou černého blesku, musí napříště dobít svou svrchovanost na roztržitém praskotu prachu a odřezků, které doprovázejí jeho vznik a lepí se mu na paty. Jde o malbu tím pravdivější, že její poselství zahrnuje její omyl a ten odstup, v něm se každý z nás fatálně ocitá ve vztahu k vlastní řeči. Tři tečky. Yeah.
Ale také celou naši činnost, takže bez jejich podpory by knihovna Libri Prohibiti těžko mohla fungovat. Pak musím poděkovat Jirkovi za to, že nám tak krásně improvizovaně výstavu zahájil a zastoupil Petra Krále, který, jak jsme slyšeli, by toho stejně moc neřekl. Třeba že? No, bylo to velmi, velmi krátké. A taky musím Jirkovi poděkovat za nejenom za obrazy, ale za to všecko, co udělal v paměti vůbec, za to, že přišel s takovým nápadem, za tu jeho obrovskou práci, na kterou my teď můžeme takhle veselé pěkně navazovat. Takže díky tobě. No a také musím poděkovat Kateřině Volkové, která tu výstavu vymyslela, připravila, instalovala a ta sedí tamhle v koutku. Děkuji. I Mikulášovi děkuji za jeho muziku. Myslel jsem si, že to je inspirace, ale zdá se, že to složil pro tuto příležitost. A Jiřímu Hanákovi, že se ujal zastoupení Petra Krále. A už tady byl zmíněn katalog. Máme tady několik katalogů Zdeňka Kirchnera, které, jak jsme slyšeli, štědře sponzoroval Pavel Tigry. Takže jsou zde v prodeji za dumpingovou cenu 250 korun a to nikde v Čechách tak levně nedostanete. Takže děkuji i Pavlu Tigridovi. A budu rád, tady máme takovou pamětní knihu, když tam zapíšete svoje dojmy z výstavy. A protože večer teprve začíná, tak ještě neodcházejte, zveme vás na malé pohoštění
A kuřáci, pokud to tady znají, tak tam vzadu v kuchyni najdou azyl a výstavu může pokládat za zahájenou.